vítám u mne ve studiu váženého pana poslance a Váženého? No víte, já se v poslední době cítím ve sněmovně jen jako babič. Máte nemoc z povolání? Asi je to už na psychologa. Tajně si doma beru klaunský nos. Navíc jsem s tředobodem persekucí. Ano? Tohle mi nevydali sněmovní stravenky. Odmítli mne fotit na tablo sněmovny a dokonce mi odebrali i vojenskou knížku. Chápu, ale prý vždy hlasujete jinak než ostatní. Prosím vás, proč? Víte, když řidič jede na motorce, musíte se jako spolujezdec naklánět na opačnou stranu, jinak nebude svět v rovnováze. Když se ale v zatáčce na motorce nakloníte na opačnou stranu, letíte do škarpy. No, za pokus to stálo. Co? Ne, vždycky mé přirovnání nesedí, víte? A to nemůžete na nějaký kurz? Skoro každý se prý učí, jak nebýt za šašky. No, jistě. Některým to ale nevychází, že? Nedaří. Asi za to může naše heslo humorem proti blbé náladě. No, ale vy jste prý vymysleli obdobu klaunů do nemocnic a provozujete iniciativu klauni do sněmovny. Daří se? Heslo přiznává blbou náladu. Co je na tom špatného? Když nepřijmeme fakt, že je nálada blbá, pak ji není třeba řešit. Ale každý má jednou za čas blbou náladu, ne? Ale naše vládní cenzura si myslí něco jiného. Vládní cenzura? Ano, dostávali jsme podporu od státu, ale blbá nálada prý šíří protivládní atmosféru a my nic nedostáváme. Tak co s tím budete dělat? Máme nové heslo: Humorem proti skvělé náladě. To je ale přece nesmysl. Proč byste lidi bavili, když je už tak dobrá nálada? tak můžeme ji i kazit, že? A nemůžete měnit něco jiného, než blbou náladu? Ale to je takové kontraproduktivní, přiznávám. Třeba byste mohli zvedat produktivitu práce ve sněmovně. To by se vládě mohlo líbit. Paní redaktorko, to je marné. Na komunikaci s vládou bychom potřebovali rekvalifikační kurz. No, děkuji za milé povídání. To je dnes vzácné koření. A vy, milí diváci, budete li chtít být veselí, lajkujte a sdílejte a nezapomeňte, jak vy mi, tak mi kví, že? Paparaci, plitka!